Co to je? No chlápne. No to vidím. Co tam dělá? Sedí na latríně. Takže to mám jako dabovat sraní. Ale jestli to není součástí mezinárodní zvukové stopy, tak toho pustíme na každý. Ale teď si byl krátký. Ti to vrátí. Vy už jste tady. Dobrý den. Dobrý den, přišel jsem dřív, bylo otevřeno. Jsem ráda, že jste vůbec přišel. Tak tohle je ono? Tohle je to naše studio. Opticky vypadá malá, ale ve skutečnosti je docela velké na počet čtverečních metrů. Tady máme režii a tady je studio. Vybil se mi telefon, tak volám z Pevný. Pojď na kafé. Ondřeji, nepokládej to. Pokládej to, ty vole, jestli půjdeš na rande, nebo ti rozbiju hubu. Proč si do toho pleteš? Karle, mohl bys s tím prosím tě něco udělat? A co bys tím měl jako dělat? Segra, prosím tě, nepleť se do toho. Brácha není žádnej tvůj vyhazovač. Segra! Brácha! Kurno! Karla, nejsme žádný kuřny, ani medny, ale pichny! Ticho! Ticho! A ty taky ticho, Karle! Mě ale jenom dvě máma, ne? Pojď, prosím tě. Vždyť vy přece s pitím nemáte skutečný problém. Žádný alkoholik nemá s pitím problémy. Vy jste alkoholik. Vy přece nejste žádný alkoholik. Pojďme si tykat. Ty jsi s ním něco měla. S Michalem? Tak poslouchejte. On je především úžasný. Je vzdělaný, má úroveň, vy si tady pořád něco patláte, ale on ty věci rovnou řeší jedním telefonem. Ale chlastá. Ano, do toho asi i chlastá, jako my všichni, ale vy si pořád představujete alkoholika jako někoho, kdo leží poblitý na zemi, ale tohle je prostě jiná liga. On pije, protože ho to baví. Pije, jako ostatní lidi hrajou golf, elegantně. Tak tady seš. Tady se schováváš. Ne! Já jsem věděla, že nejsi na žádných Kanárech. Kdyby! Proč nejsi doma? Proč nechlastáš doma? Nejde dobře. Tak to mě mrzí. Je ten sex tak důležitý. No protože jsem primitiv! Sakra! Ale jestli ty přestaneš dělat v tom rádiu, tak umřeš, protože to jediný tě ještě drží nad vodou. Kvůli tomu jedinému si ochotný se ještě čas od času odtrhnout od flašky a jít se léčit. Kdo jsi? Jsem tvoje máma. Proč jsem tě nepoznal po hlase? Jsem dabovaná. Nechci dabovanou matku. Všechno je dabovaný. Tak vidíš,